chcete udržet váš domov čistý a nestrávit tím mnoho času? Pak je vaší jedinou volbou lehký a kompaktní vysavač od Gorenje. V tomto vysavači máte hned dva pomocníky na jednu. Ruční a vertikální vysavač v jednom. Vertikální vysavač udrží vaši podlahu čistou, zatímco oddělitelný ruční vysavač vyčistí povrchy jako například stůl nebo police. Nemusíte se starat o žádné kabely, pokud je vysavač nabitý z dobíjecích baterií. Jedno nabití baterií vystačí až na 40 minut nepřetržitého luxování. Tedy máte k dispozici vše, co potřebujete k okamžitému vyčištění smetí a nepořádku. Elegantní design vysavače se hodí do jakéhokoliv interiéru a můžete si jej tak klidně nechat venku a nemusíte jej nikam uklízet. Nezabere také mnoho místa. Turbo kartáč je pak nepostradatelným pomocníkem při čištění chmíří z koberce, nitek, vlasů nebo zvířecích chlupů. Vysavač je vybaven motorovým mikrofiltrem a HEPA filtrem. Tato dvojitá filtrace udržuje vzduch čistý i od těch nejmenších částic. A až budou filtry špinavé, stačí je jednoduše opláchnout vodou, usušit je a umístit zpět. Vysavač obsahuje ochranný sběrač prachu v podobě speciálního kontejneru, který zajistí maximální čistotu, protože všechna špína, prach a malé částice zůstanou uvnitř. Kontejner snadno vyčistíte bez jakéhokoliv prášení kolem. Velkou výhodou tohoto vysavače je pak jeho tichý provoz. I když potřebujete uklidit brzy ráno, nemusíte se bát, že byste někoho vzbudili. Díky gumovým kolečkům se také pohybuje tiše a nepoškrábe vaši podlahu.